Zkus to sám, pak nejde. Asi je rozbitý. Dobře, tak když to je stezka, prej, OK, jde nějaká spolupráce, já mám spolupráce tady s GSK. Cože? Funguje. A jak funguje? Funguje dolů nebo co? Já jsem klikol pravým a ono to vykopalo díru. Počkej, vrať to zpátky a zkus mi ho hodit znovu. Já to zkusím taky. Toto už nevrátím, to jsem nevymazal příkazem. Aha. Počkej. No tak to teda... Můžu vrátit to modem, len... Dobrá. Len nevrátím tě původ, nebo? Ne, dobrá, dobrá, tak to nech. Já to využiju. Koukal jsem, že máme koupený spawner. Taky. Nemáme koupený, ten jsem našel. Tak mi to půjč, schválně. Mně nešel. Asi na to nemám oprávnění. Musíš kliknout pravým, já to jdem prepísať. Že nech to triggeruje toto. Ty kráso! To je mega!